tak ať jsme tu všichni opět už po sedmé ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Tak začali jsme 25. března, dneska máme 29. dubna a už jsme teďka v sedmé biblické vyučovací hodině. Začali jsme hřích a jeho důsledky, modelovou situací hříchu, Genesis, Abraham, Izák, to, co se vloží a teď mezi člověka a Boha, ten Bůh žárlivý, že? A teď máme už vlastně tu modelovou situaci samotného Ježíše Krista, 15. kapitolu Lukášovu, to je taková stěžejní, že tam je vidět Bůh, jak se chová vůči nám, jaký on má zájem, ztracený peníz, ztracená ovce. 10, 1:10 u penízu a u ovci 1:100. A vždycky ten zájem o tu ztracenou. No a potom už je to nádherné, my tomu říkáme o marnotratném synu, ale nebo je to také o milosrdném otci. To jsou ty dvě roviny. No a toho syna, takzvaného marnotratného, máme ve dvou polohách, jak člověk k bídě dojde a jak člověk z bídy vyjde. Tak jak člověk k bídě dojde? Jak, když chcete skončit špatně, nejlepší je, teďka použiju hrubého slova, vykašlete se na Pána Boha. Když vás to napadne, tato myšlenka, tak si zeptejte, kdo za to může, kdo je zatím. Jednoduchá rovince. Bůh nebo Satan? Tak a máte to hned spočtený. Genesis, modelová situace z hříchu, z ráje, že nechte toho Boha. No a tak to je pořád stejné. Takže vždyť to vždycky napadne a začne to špatnou myšlenku. Každý člověk to má jednoduše. Takže jak to dopadne, to není vidět často. Když tam vidíte ty frajery, který třeba pozitivní fascinací vystupují a žádné, já jsem nevěřící, já jsem ateistka, já všecko, jo, tak vzpomeňte si na pohádku. Jak vždycky ten čert dokázal být hezký. Klobouček, mysliveček, krásnej frajírek, že? A potom najednou bác a bylo vidět, jaká je to chlupatá příšera. To i v těch pohádkách je takhle. Ano. Takže nenechme se oklamat pozitivní fascinací lidí, kteří jsou naprosto suverénní bez Boha. Právě Ježíš nám v tom podobenství o tom synovi ukazuje, jak vlastně člověk dopadne vevnitř. A to je to rozhodující. Ne co je venku, ale co je vevnitř. S tím virem, koronavirem, máme takovou jako hezko, to se dá říct. Máme přirovnání, že se lehko pochodí. Žádnýho vira nevidíte. Ano. A když se dostane dovnitř, tak co udělá? Jo? Takže to není jenom to, co je vidět. I v této oblasti. Ano. Takže to je důležité. Takže my jsme prošli s tím, jak ten člověk dopadne, když se od Boha... Jak člověk dopadne, když od Boha odpadne. To je taky hezky, že?
slogan. Jak člověk dopadne, když od Boha odpadne. Tak to máme ukazováno a teďka ten člověk je úplně na dně. Ten kousíček si přečtěte. Ano. Od 17. verše. To bude teď, jak se dostane člověk zpátky. Tušel do sebe, když už byl úplně na dně. Tušel do sebe a řekl, jak mnoho nádeníků u mého otce má chleba na zbyt. A já tu hynu hladem. Vstanu, půjdu k svému otci a řeknu mu, otče, zhřešil jsem proti nebi i vůči tobě. Nejsem už hoden nazývat se tvým synem. Přijmi mě jako jednoho ze svých nádeníků. I vstal a šel k svému otci. Vstanu a půjdu. Pojal úmysl, v jeho srdci se zrodila spása. Otče, nepřestává mu říkat otče, uznává synovství ve svém nitru, ho nestratil. Uznává svou vinu. Zhřešil jsem. Učebnicový příběh pravdivé uznání viny. Pravda nás osvobozuje. No, to je to, co neuměl Adam ani Eva. Uznat svou vinu. Je to těžké uznat svou vinu. Ano, vždycky má vinu ten druhý. To žena mě svedla, kterou jsi mi dal. To had mě svedl. Ano. Pravda, uznání viny. Co je pravda? Někdo, kdo čeká, až ho akceptuješ, přijmeš. Pravda je Ježíš. To je opravdu učebnicový modelový příklad. Zřešil jsem proti nebi a proti tobě. Pozor. Hřešíme vždy neoddělitelně ve dvou polohách. Proti Bohu a proti člověku. On neřekl, zřešil jsem proti tobě. Otče, zřešil jsem proti Bohu, proti nebi a proti tobě. V každé vině, naší vině je třeba vidět hluboké pohrdnutí Bohem. Přízní Boží, pohrdnutí a ublížení svému bližnímu. Uznává trest za hřích. Nejsem hoden, abych se nazýval tvým synem. Oprávněnost následku za svou vinu. Nejsem hoden, uznává svoji vinu. A připojuje upřímnou a pokornou prosbu. Vezmi mě jako jednoho ze svých nádeníků. Tohle se zrodilo v srdci toho chlapce, toho člověka, toho mladšího syna. Tedy za prvé, změna smýšlení. Dívá se na věci jinak, nově. To je naprostý důležitý předpoklad. Důsledkem tohoto nového pohledu na věc dochází k rozhodnutí.
dochází k akceptaci této myšlenky. Došlo k početí a on je schopen přinést tuto myšlenku k narození. Víte, je strašně moc potratů. Samovolných anebo přímo rozhodnutí člověka. Samovolných jakoby za to nemůže, anebo přímo já nechci. Já nechci, aby se to narodilo. A pamatujme si, ať je to cokoliv, protože toto je modelová situace, to není jenom pro ateisty, to je pro nás. To je pro nás, kteří vůbec nevíme, co máme v té zpovědnici dělat. A to bohužel i většina katolíků neumí. Neví, co by tam dělali. Takže to je právě ta skutečnost, obrovská skutečnost. Samozřejmě je to v nejryzejší rovině pro evangelizaci světa, lidí kolem nás, ale stejně pokud ten člověk nepůjde do sebe a neuvidí pravou tvář svého života a bude si říkat, je to dobrý? A nebo si říkat, jsou tady ještě horší, tak se stejně nepohne. Tedy početí a on je schopen tuto myšlenku přivést k narození. To je vždycky ten krok. Likviduje odcizení Bohu, dává se na cestu návrat k Bohu. A tady je právě to, že se dává na cestu. Ano. To je proces. To není nějaká jednoznačná záležitost. Přijetí rozhodnutí je jednorázová skutečnost. Jasné, jednorázové, pozitivní, ale změna, pozor, která se s člověkem stává, to je proces. Na proměnu se musí čekat. To rozhodnutí je dobré, to je to klíčové. Ano, ale potom ta změna, ano, to je veliký proces. Vstal a šel, vydal se na cestu. To je ono, vydal se na cestu. Takže takhle je to s námi. S člověkem, jednotlivé kroky, které začínají úmyslem, z které se rodí spása. Uznání hříchu, teď vrátíme se ještě k tomu 19. verši. Nejsem už hoden nazývat se tvým synem, přijmi mě jako jednoho ze svých nádeníků. 20. verš. Vstal a šel k svému otci. Ten 20. verš se dělí na A a B. Bčko, když ještě byl daleko, otec ho spatřil, když ještě byl daleko, otec ho spatřil a hnud lítostí běžel k němu, objal ho a políbil. Syn mu řekl, otče, zřešil jsem proti nebi i vůči tobě, nejsem už hoden nazývat se tvým synem.
Ale otec rozkázal svým služebníkům, přineste i hned nejlepší oděv, oblečte ho, dejte mu na ruku prsten a obuv na nohy, přiveďte vykrmené tele, zabijte je, hodujme a buďme veselí, protože tento můj syn byl mrtev a zase žije, ztratil se a je nalezen. A začali se veselit. To je síla. Otec ho uviděl, když byl ještě daleko. Byl jad soucitem, poznává svoje dítě, hadry a špína, v jakých se on vracel, ho nezmýlili. Bůh tě má stále v srdci. Byl jad soucitem, ne vztekem, ne zlobou. Ani jedno takové slovo. Bůh ti zde dává jasně najevo, jak tě přivítá, když se k němu vrátíš z jakékoliv situace. Tady bych mohl malinko odbočit, že můžeme narazit někdy hříšník třeba ve zpovědnici na karikaturu kněze. Co tím chci říci, že kněz je na místě toho otce, který ho přijímá, té otevřené náruči. A najednou může nastat, jak jste to mohl udělat, nestydíte se za to, kolikrát jste to udělal, anebo něco ještě horšího. Tedy může se stát, ale to není Bůh. To je přiblblý člověk, který je na místě Božím. A s tím nikdo nic nenadělá. Ano, Bůh ti zde dává jasně najevo, jak tě přivítá, když se k němu vracíš. Tam je ještě to první, víte, když byl ještě daleko. Ten otec musel pořád chodit a pořád vyhlížet. Vzpomínáte na tu pohádku, jedou, nejedou, díváš se, dívám, špatně se díváš. Lotrando a Zubačka, že? Takže, víte, jak to je, on prostě, to je to pořád to vyhlíží, vrátí se ještě. Běžel k němu. Už jsme v síti Boží lásky. Objal ho a políbil. Ano, to je ten způsob, jak reaguje Bůh. Víte, objal, políbil, dobře, má to vypovídací hodnotu i u nás, ale pro Hebrejce, pro Žida, obětí je vůbec pro to orientálce velmi závazná věc, že ho bere pod svou ochranu a už není, kdo by ho mohl ponižovat. To je základní vyjádření obětí. U nás je to tak všechno možné, nějaká blízkost, nebo že se známe. A tam to má jasnou vypovídací hodnotu. Políbil pro Hebrejce znamenalo něco mnohem víc. Vrchol projevu důvěry a odpovědnosti za člověka.
Syn mu řekl, otče, to, co jsi předsevzal, doslova opakuje. Nenechá se odvést od svého rozhodnutí. To, co se ti zrodilo v srdci, máš otevřeně říci při vyznání. To, co se ti zrodilo v srdci, máš otevřeně říci při vyznání. Aby se krylo, co spojal v srdci, a to, co vyznáváš. Alias, aby to nebylo tak blbý, tak to musím obkecat. On říká to, co se v něm zrodilo. Jan Zlatoustý, svatý Jan Zlatoustý, říká, vykřikni k Bohu, Bože, smiluj se, a ještě než to dopovíš, již je ti odpuštěno. Ještě než to dopovíš, už je ti odpuštěno. A teďka je celý ten proces, oblečte ho. Prste, na první pohled se zdá, že je to náprava zevnějšku. Že samozřejmě, když tak hrozně přišel v takovém stavu, takže ho musí dát do pořádku. Ale pro Hebrejce to znamená mnohem víc. Šaty určovaly funkci v domě. Dejte mu, oblečte mu nejlepší šaty. Postavení v té společnosti v domě. Jestliže otec nabízí chlapci nejlepší šaty, zruší ztrátu důstojnosti tím, že mu ji vrací v nejvyšší formě. Ano, tu ztrátu důstojnosti, jak on dopadl, víte, my jsme to pořád, mějte na mysli, že to je obraz duše. Ta bída, jak on tam v jakém stavu vypadal. Ano. A když on mu dá nejlepší šaty, tak ho vrací ve formě absolutní. To slovo nejlepší, dejte mu šaty. Ne, dejte mu nejlepší šaty. Takže to je ten návrat, který vrací člověka do křestní nevinnosti. Prsten, pečetní prsten, on bude rozhodovat, disponovat majetkem, on mu dává a vrací všechno. Víte, co to je? Všechno rozházel a má všechno zpátky. Obuv, i ta maličkost toho obuv, služebníci chodili vždy bosí, zásadně bosí. Ano, obuv nosil jenom pán. Takže to je ten úplný, na jedné straně Ačko jsme měli minule, my jsme to rozdělili na A, B, C, ten Lukáš 11 a následující, tak jsme měli Ačko, jak člověk dopadne, když od Boha odpadne, jak vypadá jeho duše podle obrazu jeho těla. A teď máme Bčko, návrat, a jakým způsobem se odehraje návrat domů, návrat k otci. Od početí myšlenky až po vlastní realizaci a jak reaguje otec, milosrdný otec, to je hymnus na boží milosrdenství. Všecko zpět, bez jediné výčitky. Otec tam nemá jedinou výčitku, pozor, jedinou výčitku. Všecko mu vrací, ale ani to ještě není konec.
hodujme a veselme se, je třeba to oslavit. Každé pokání je radostná událost. Bychom měli od té zpovědnice skákat radostí. A je to, když se podíváme, jak vlastně ta patnáctka začíná o tom penízi a o té ovci, tak vždycky je tam slovo radost. Ano, radost v nebi, o to bude větší radost v nebi nad jedním nalezeným než nad 99. Andělé se budou radovat. Takže přátelé, to je ta úžasná lekce návratu, že by se i člověku chtělo, já řeknu nesmysl, pořádně zahřešit, aby mohl taky zakusit pořádný návrat k otci. Aby to mohl všecko pořádně prožít ze vším všudy. Ale ono to je v těch niancích té změny. To bychom uviděli, kolik prostorů je ještě takhle vykrytých. Ano. Vzpomeňte na Izáka, Abrahama a Izáka, kdo by řekl, že ten Abraham něco špatného dělal. To by vůbec nikoho nenapadlo. Měl synáčka, měl ho rád, Bůh mu ho slíbil, tolik příslibů mu dal. No napadlo by někoho, že to je špatně. No a pak to všechno Bůh ho provede, říká, tak ho obětuj. Tam ti ukážu místo, kde ho obětuješ. A najednou je to jasné. Ano. Proto právě to vyzkoušet. Takže to je pro člověka obrovský dar, když se s Božím slovem takto navzájem potká. No a za týden v květnu už, to bude po první sobotě, v 8.30 ve středu, že to je 6. května budeme mít C-čko. Věrný katolík. Téma věrný katolík. Tak se můžeme na to vroucně těšit. Snad malou myšlenečku na závěr z toho, co dostáváme od Fatimy, kde tam je teďka takový zvláštní obraz, to, že jedeme po těch dvou kolejích. My také teď jednáme o Lucii, o Kapelíně, že jsou to velmi klíčová rozhodnutí, to je podle té řádné koleje, podle té druhé koleje, kterou musíme vzít v úvahu, by to vlastně bylo zbytečné. Krásně to řekl František, myslím, že to řekl svatý František, že nemá cenu chodit do školy, protože stejně umře, a tak na co to bude dávat do hrobu ty vědomosti, že? Takže on měl tu jistotu
Ano, od Panny Marie, že mu to řekla a byl si jistý, že opravdu bude brzo, půjde brzo k ní do nebe. My nemůžeme takto, samozřejmě, kdyby nám to Panna Maria tak řekla, tak by nás, tak bychom nezháněli teďka všechno, co nás čeká o Lucii, o stavbě toho penzionu, to je nesmírně složité a náročné pro nás, ani o kapelíňa, protože bychom věděli, že už jako nemá cenu. No. Takže my musíme jet podle té první koleje a spoléhat a modlit se k Panně Marii, když by to nemělo cenu z jakéhokoliv důvodu, abychom stavěli Lucii cestou jakou? Zavřených dveří. Víte, jak se bratr dostal ke kněžství? To jste slyšeli. Kolik dveří se muselo zavřít, než aby přišel na ty otevřené ke kněžství. Takže i to je cesta, kterou důvěřujeme. Postava papeže má na Via Crucis v jednom ze století zvláštní úlohu. V jeho namáhavém výstupu nahoru můžeme bez pochyby najít zobrazení různých papežů, kteří Piem X. počínaje až po nynějšího papeže, sdíleli utrpení tohoto století a snažili se uprostřed nich jít po cestě, která vede ke kříži. Ve vidění je i papež zabit na cestě mučedníků. A pak jsme viděli třeba to požehnání Urbi et Orbi samotného svatého otce, nebo jeho modlitba v Koloseu, anebo něco dalšího. Můžeme to srovnávat s atentátem 13. května. Mnoho a mnoho věcí je inspirujících. Tak Bohu díky vám všem a pokračujme na cestě a těšíme se na vás na první sobotu v květnu. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému. Malí vizionáři svatými, kteří si jedinečnou milostí vybrala Panna Maria ve svém neposkvrněném srdci, abyste se stali velkými svědky světla Kristova, obracíme se dnes k vám v okamžiku nouze zdraví, bolesti a zkoušky. Svaté děti, před 100 lety jste sami trpěli hroznou epidemií španělské chřipky a na vašem těle jste nesli znamení bolesti zla, kterému jste čelili tváří v tvář, ať jste dosáhli čisté víře křesťanské smrti. Naše nebeská matka oznámila vaši předčasnou smrt ve spojení s utrpením Krista za spásu světa a vy v bolesti a agonii jste svědčili vytrvalou modlitbou o úplné oddanosti do vůle Boží. Dnes o 100 let později jsme ničeni další hroznou epidemií a obracíme se k vám s nekonečnou důvěrou, že skrze neposkvrněné srdce Panny Marie, které vaše oči uviděli zde na zemi, nám můžete vyprosit zdraví duše i těla
pevnou víru a schopnost solidarity s těmi, kteří zakouší bolest a těžkosti. Vy, kteří jste s jemným úsměvem a srdcem plným pokory přijali léčbu, provázejte a ochraňujte všechny lékaře a zdravotní personál v jejich nadměrném úsilí v boji proti tomuto zlu. Ochraňujte naše rodiny, aby znovu objevili krásu společné modlitby, zvláště svatého růžence, který jste oba drželi ve svých rukou až do okamžiku posledního vydechnutí. S vámi, malí pasáčci, a s panou Marií, naší matkou, ochránkyní, s důvěrou se obracíme k Ježíši Kristu, našemu spasiteli, který ve velikonočním světle zvítězil nad zlem a smrtí. V síle a moci Boží Trojice, ve jménu Otce, Syna i Ducha Svatého. Amen.